Ahoj, já jsem Lukáš, chybí mi tady Pavel, za kterým jsem tuto prezentaci dělal. Hrad, který jsme si vybrali, byl postaven v 13. století a je asi 4 km od Mohelnice. Na hradě je teďka věznice. Z hradu utekl asi nejznámější český vězeň Jiří Kajínek. Víte, o který hrad se jedná?